Mám pak
Nie, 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 Kvůli zkracovat se vám něco. Děkuji, že je v pohodě, jako jo, je dobře. Ne, já vím, že bych se na technice toho jako. Technice toho komplitu.
Thank you.
místo, to znamená na tom podium potom budou stát vlevo, našeho pohledu. No a přišel jsem z Příšovice a...